Takže čau! Vítejte u našeho prvního vlogu, kde budeme říkat, co budeme natáčet. Budeme natáčet hlavně vlogy, let's playe a challenge. Budeme natáčet hry třeba jako Isaac, Happy Wheels nebo nějaký další chujoviny. A taky budeme natáčet cihloviny. Co to jsou cihloviny? To jsou něco jako vlog, natáčí se to jako vlog, ale je to na určité téma, které nesmíme, nebo které budeme dodržovat. Žárovička. No, také jsme chtěli udělat takový menší nábor, že potřebujeme nějakého kameramana, jakoby, který nám to bude stopovat a tak, jak to potřebujeme. Takže, kdybyste někdo chtěli, který je blízko nás, bydlíme v Nymburce, jestli nevíte, kde to je, tak si to zjistíte na Google mapách. A prostě takhle budete nám to stopovat, takže ne třeba z Prahy, protože byste se museli prostě dojíždět, že jako jdete nikam. Ne, nikam nejdete, zůstaňte tady u toho. Dobře. Tak to je asi konec, myslím teda. Asi všechno. A jelikož nám to nemůže nikdo tam stopnout, takže to musím stopnout. Ne, prostě já to udělám jako ty. Prostě to stopnu. Jestli chcete, dejte nám odběr, like, či nějaký dobrý koment. Hejty zrovna nemusíme, ale jako jestli chcete, tak si klidně otravujte, mě to nezajímá.